Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dnešní video bude teda pokračování na předchozí video, což bylo video, který se týkalo napůl diagnostiky OBD-11, kterou jsem si objednával. Celkem mě to překvapilo, zajímalo to i vás, jak jsem si mohl všimnout jako v komentářích, takže jsem si řekl, že teda natočím další video. A zjišťoval jsem si o tom teda pár informací, zjišťoval jsem i to, psal jsem na tu jejich support linku, nebo jak mají support prostě, tak jsem tam psal e-mail, kdy bude to zařízení další, co bude podporovat už iOS. Mělo by to být teda 20., což je za dva dny od tohohle dnu, co to natáčím. Takže to se prej dozvíme víc, nechtěli mi jako říct co. Takže si myslím, že už bude zveřejněný třeba datum, takže určitě jako si objednám potom ten next gen, jak oni to nazývají, tu diagnostiku, protože na tom Androidu úplně mi to nevyhovuje. Nicméně mám tady teda i jiný auto, než jenom moji šestku. Mám tady mamky auto, plus ještě jsem to zkoušel na Passatu a na Golfu 4, nicméně tam toho tolik není, je to vyloženě na nějaký novější auta, je to třeba Passat B6 vejš, takže od 2005 bych řekl vejš, to je na ty auta, jo. Spíš, že se tam toho dá jako víc nakódovat, jakoby těch aplikací. Já si to tady vemu a můžeme si třeba ukázat, co tady je na tom Golfu nebo na Passatu třeba, když si najdem, tak můžeme zkusit Golfa 4, takže obyčejnej Golf 4, tady si můžeme jako zobrazit, co to všechno umí, i když to má plnou výbavu nebo to nemá žádnou, takže tady nám to ukáže úplně všechno, co tam jde jako na vole, takže můžeme si tady změnit řeč, kterou nám to bude ukazovat, potom nějaký lock, unlock confirmation, nevím, tady jde třeba jako, že když zavřete auto, tak vám to jako zabliká, což jako dělá normálně, si myslím. Autolock, unlock, to já úplně třeba nesnáším tohle, když to děláte, že to vypínám na každém autě. A to je víceméně všechno, pak tady jde ještě vyresetovat servisní interval na výměnu oleje. Takže to je všechno, je to vyloženě na ty novější auta, takže když se tady koukneme třeba na na Passata B5, teda kecám B6. Takže tady, když si dáme tady, tak tady toho už je podstatně víc, co tady dá navolit. Když to takhle projedu, že fakt nikde jakoby na tom internetu nebylo, co by tam šlo jako navolit, nebylo to tam vidět pořádně. Takže abyste si, ale můžete si stáhnout tu aplikaci, jde to normálně vyloženě i bez toho zařízení, takže si můžete kouknout sami, vyberete si tam prostě to auto, který máte a můžete se kouknout, co to s tím autem dokáže. Nejsou tady jenom Volkswageny, je to teda na koncernový auta jenom. Takže je tady Audi, Seat, Škodovka, Lambo, kdyby někdo měl. Nějaký Gullman nebo Bentlage. Takže můžete se prostě kouknout. Teďko teda sedím v Golfu 7, takže to bude tady. Kéž by to byl Club Sport, bohužel není, takže obič Golf, hatchback, dám tam OK. A tady toho opravdu jde jako hodně naprogramovat. Jo. Můžete se kouknout, kolik toho tady, záleží to na té výbavě, jo, teda, co to všechno má, ale je tady toho opravdu jako hodně. Ukážeme si, jak to je opravdu jako jednoduchý to tam jako něco nahrát přes tu aplikaci. A ptali jste se mě i na long coding, což tadyhle z toho OBDčko 11 umí. A nicméně já jako se do toho hrabat úplně nechci, protože tomu jako tolik nerozumím. A nerad bych to tady nějak úplně jako rošteloval, že bych to nedal dohromady, protože to se může úplně jednoduše jako stát a pak se to dává třeba blbě dohromady, že jo. Takže ukážeme si to taky, jako jo. Ale nebudu vyloženě tam nic kódovat. Takže teďko si tam teda navolíme pár věcí, které v,
tomhle autě si myslím, že by měly být už od začátku. A když otočím klíčkem, tak to neudělá ten needle sweep. Jo. To vlastně naběhne, ale neudělá to needle sweep. Což si ukážeme, jak je teda jednoduchý udělat tady len s tom. Jestli to najdem. Je tady to opravdu jako mraky. Tohle si tam dáme taky heated seed memory. Tady. Takže to tam navolíme. Držíme. A mělo by to tam být. Takže. A je to tam. Takže takhle jednoduchý to jako je, což je jako rozhodně fajn. A potom teda jsem říkal, můžete si tady dát i lap timer, jo, normálně do toho. Teď jsem to tady, no to je prostě Android. Proto sakra. To je hrozný. Jo, proto bych se nepouštěl ani tady na tom na nějaký long... Tak já nevím. Do toho long codingu, protože... Ty vole. Takže už se mi to povedlo zprovoznit. A... Jde tady i ten urban joke, což je, že to bliká vlastně jakoby takhle. Cik, cak, cik, cak. A to tam asi dávat nebudu, zase myslím, že není úplně... Dashboard team, jo. Já to fakt nesnáším, tohleto. Jak mám něco natáčet tadyhle s tímto, prostě. Tohle to si myslím, že je taky hodně dobrá věc, takže to se tam taky dáme. Není zaplý zapalování. Pak tady tohle teda, si myslím jako dobrý. Že vám to tady hodí vlastně podle navigace tady na displeji prostředním upozornění, jako když máte třeba 50, jako je tady vidět, takže vám to ukáže tady na displeji. Někomu to může vadit, někomu ne, těžko říct. Tadyhle to je další věc, kterou tady vypnu. Není třeba. Vůbec jako odstřih světel, akorát máte za špinění celý auto a akorát furt doliváte vodu do odstřikovačů. Pak tady je Hill Start Assist, myslím si, že je dobrá věc, to tady je teda už navolený. Vyzkoušet, pak to je Discover Startup pro logo. To se zobrazí tady na rádiu. Uvidíme, co nám to nabídne. Standardní hybrid GT, co, tak to si tady můžeme dát, hele. Co chcem. To je taky docela dobrý, takže tam necháme to, co tam je, nebudeme z toho dělat žádnou opičárnu. Jde tady dokonce deaktivovat start-stop systém, že ho nemusíte furt tady vypínat jako ocasové. A to je všechno. Lap timer, to je dobrý. Můžete si vypnout i dokonce ten sound actor, což je ten, co vám tady dělá ten umělý zvuk. Autolog, high beam memory, potřebujeme video in motion, tady na tom by to šlo, heated seat memory, tady to. Takže to zapneme. On. Takže to tam je, takže si to bude pamatovat, kde si dáme, jakoby jestli si to dáme na pozici 3, nebo na intenzitu 3, nebo 1, takže když se zapne zapalování, tak si to bude pamatovat. Což je dobrá věc v zimě. Tady je i basic settings of transmission, takže bychom si mohli dát do toho základního nastavení vlastně DSGčko. Což je taky dobrý, když to auto máte po nikom třeba. Ptali jste se mě i na to dlouhý kódování, což se mrknu teda tady. Ono je to v němčině teda, koukám. Čemu už vůbec nerozumím. A teď by se mohl dát někde přepnout. Jo. A tady máme to dlouhý kódování. Já se do toho hrabat teda vůbec nebudu, protože tomu vůbec nerozumím.
ale jde to i tady stejně tak jako na vakomu, nebo teďka nevím, abych to neřekl blbě, jak se to jmenuje. Prostě jak máte ten kabel, že jo, dáte si to do kompu, tak přesto to všechno tady jde. Ale asi bych to doporučoval na nějakém telefonu, který mu opravdu jako věříte, protože jak se vám to neuloží, tak může nastat jako úplně jednoduše nějaký problém. Já se do toho hrabat nebudu, takže jsem vám jenom chtěl ukázat, že to dlouhý kódování tady jde v těch jednotkách a uděláte to všechno vlastně jakoby z toho telefonu, což mi přijde hrozně dobrý. Jenom potřebujete být teda připojený k internetu, což dneska už všichni máme, to jsem vám říkal. Takže tohle bylo teda všechno pro tohle video, doufám, že vám to trošičku pomohlo. Já vám nechám link teda pod videem, kde si to můžete objednat, ale jednoduše je to obd11.com. Tam jsem to objednával, mám teda tu základní verzi, pak jsem si k tomu teda dokoupil ty body, ale vyloženě jako dokupovat si to nemusíte, ono se to dá jako za čas jako nazbírat skrze ty reklamy tam, takže nemusíte utrácet za to prachy, akorát si koupíte tohle z toho, aby se vám to spárovalo s tím telefonem. Potom třeba, až to teda vyjde, až by mi došla ta na ten iOS, jakoby to zařízení, to ta novější generace, která má vyjít, tak bychom si mohli natočit další video, uvidíme. Tam bych chtěl vyzkoušet třeba ten long coding, naučit se to, a to teda budu dělat na svém autě radši, abych to tady neskonil. No a tohle by bylo teda všechno, takže mějte se hezky, příští pondělí nebo v průběhu týdne můžete očekávat video z Dubgangu, protože teďko jsme tam byli, bylo to fajn, hrozně se mi to líbilo, byly tam hezký auta a vlastně příští víkend pojedeme na Hosín, takže kdo by se chtěl potkat, vidět, pokecat, budeme na Hosíně s klukama, budeme tam mít stan VVčkovej, takže můžete se stavit na slovíčko a pokecáme. Takže mějte se hezky, sledujte na Instagramu, na Facebooku, samozřejmě na YouTube a doufám, že vám to aspoň trošku pomohlo. Ty, co tohle z toho zajímalo, jakoby to OBD11. Takže mějte se hezky, ahoj!